hráče. Představ si, že mě někdo hodil do odpinknul pryč, vole. Ale... Když koukám, kde to na něj neagruje, tak ty vole, jak jste tady vůbec někdy mohli půjnout. Už ti zmizela to Deadgate, vole. Já vím. Tady udělám Kde novou. jste, co děláte? Pojď se kouknout. Zabijíme kamoša. Tak. No je. A pryč od toho. Řetku, uteč, ty to půjdeš. Až Ale- přijde, tak zmrdat, že to napuloval. Lidi musíte dál, ale. Musíte dál, halo, dál. Ještě, Řetku, ty vole, ještě. ty to půjdeš. On to půl to vůbec. Krtku! Lamo! Krtku, lama, Krtku! lama. Lololo. Ježiš, vy jste hrozní, to jsou vtípky teda. Kotej, chceš chceš hrát? taky hrát? Chceš taky, nebo co? Tady si Jo, to jsou stoupneš takhle? vtípky, ty krása. Hele, z toho se nic nedělej, mě schodil tady dolů do té lávy jednou. A to jsem u toho A to seděl. udělali jako, jak? takže- No já jsem běžel a on přitáhl a já jsem běžel No. dál, no. Jo.